Něco mi tady zhodil. Jo, to je v klidu, já bych potřeboval, aby si přišel, ano, tak. Potřebuji, aby si vzal knížku a ten doc projektor. Tady tohleto, to černé, takový ten laser jakoby, a tady tu knížku, ne? Pokud na to máš místo. A myslím, že bys měl. Co s tím teploměrem? Gčkem objevím na zem, takže potřeba. Tam měl jeden. No a pojď. No a teďka to polož na zem Gčkem. A to zkusím, jestli to nejde. Jo, takhle. A ještě ten doc projektor, hoď. Ten laser. Yes, a hoď ho na zem. A kdyby tady si viděl, že tady jakoby je duch, takový obraz ducha, tak řekni. Já to trošičku dám jinak. Aha. Třeba takhle. No to vyšlo. No teďka nevím, jestli jsem viděl tebe, nebo jestli to byl ten duch, protože tady mám furt jakési ty stíny. To by bylo zelené. OK. Takový zelený obrys jakoby. Dobré. Dožití. A vidím, že jsi zdechnul, to nevadí. A teďka já tě nebudu slyšet ani nic, protože jsi mrtvý. A teďka můžeš akorát hrát předměty a hádat s ním po mně, jako třeba hrníček nebo cokoliv, ale já tě neuslyším. Ale to asi nemá cenu, já tě nebudu trápit, já to normálně asi rýpnu. Že si tam natepuju a uvidíme. Už mě slyšíš? Ne, tak nic. Slyšet? Hele, když dáš SC, tak tam dáš... Počkej. Tak tam dáš journal a tam máš evidence a tam si zaškrtni věta. Dáš SC, journal, evidence a pak tam zase jakoby za kružku spirit. A to bys měl mít. To bys měl mít, takže já jedu. Co to bylo? Umřel jsi. Musíš pořád držet ten enter. Super. Na co jsi to dal? Jo, no jen to. Aha. Ok. Každopádně neschoval ses, ty jsi šel někam pryč, měl se schovat za mnou do té skříně. To já jsem vůbec nic neviděl. Aha.
Jo, tak počkej, tak to uděláme takhle. Dej SC, options, video a tam dej si brightness na 3. Můžu na 4? To potom nevypadá dobře. OK. Zavírej ty dveře. Jaké? Nebo co ti to tam tata říkal? To nebyl tata, to byl Roman. Já nejsem... Aha. No. Dáme jinou mapu. No, jako když dáš mezerník a šipku doleva, jakoby co tam je, tak tam máš mapy, vyber si jakou chceš. Kde je šipka doleva? Dáš mezerník a tam máš úplně vlevo šipku. Počkej, která je levá? A co je to šipka? Úplně vlevo. Jo, to je to tu něco. Jo. No? Na těch fotkách jsou mapy, tak tam na něco klikni. Na co chceš, jakou chceš mapu. Já to mám jenom Tanglewood. Jo, aha, jo, protože ty nemáš to. Aha, tak dáme třeba ten Tanglewood je nejlehčí, jako, nebo potom můžeme dát ještě Farmhouse, jak chceš. To je jedno, chci pro všude. No tak dáme Tanglewood, když se na to necítíš, no. Ne, to Okay. necipneš, to se naučíš. Co jsme teda zhráli? Mám všecko. Hráli jsme Tanglewood. Tak potom to mají v Minecraftu. Jo, tak to jsme taky hráli. Jo, dáme. Bude tady jedna, jako na rozdíly schválně s Minecraftem, porovnání. Tak je ready. Jo. Pane bože. Kurde. Wow. Co je? Jedem domů, nemáme věci. Nice. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Pozitivní je, že jsme nechcípli. Mhm. Počkej, já jenom něco řeknu mamce. Slyšíš mě? Jo. Kurde.
jenom 69 minut a už bude Libor. Jo? Jo, tak na to se potom podívej a budeš volat se mu, že jo? Jo? Ok. Však si chtěl moju reakci. No však jo. Klasika, baterka základ a pak se jen co chceš. Jako teploměr asi a dot projektor a třeba i tu kameru, to je jedno. Nebo, no to je jedno. Kde jsi? Běž do sklepa. No to je sklep. To na mě nesmíš tak, že běž do sklepa, já to nevím, kde co je. Jo tak. Že bych našel místnost? Držíš srandu. Tu je pod 10. Ale možná to pení, já nevím. Ty schody to zabijí. Jo, musíme počkat, až se zavře barák, to funguje to pením. Ale nevím, jestli na této úrovni, nejsem si Jistý. Mám ten projektor, co s ním? zatím nic a to se potom dá do té místnosti. A jinak Marek vždycky pojď sem. Kdyby jsi byl tady, tak vždycky akorát shiftem běháš, jo? Já vím. Vždycky můžeš tady, otevřeš dveře a aha, tak ne, tady je to teďka plné, tady se neschováš. Já nejsem natolik rychlý, já nevím, jestli to zvládnu. A ti to, když tak otevřu. Já mám jakýsi divný ten, jo, už se to tu zahřívá. Ale ještě nic moc teda. No, počkáme asi, než se to tu zahřeje, to nemá cenu docela. Hodně to můžeme podívat, co tu máme. Parabolik, mikrofon, motion sensor, firelight. OK, takže do té místnosti musíme dát svíčku, musíme použít motion sensor, ten máme, a parabolik mikrofon, ten taky máme. Takže úplně easy. To já nesmíme chcipnout, no. No jako můžeme, ale nebude to dobrý. To se stoupá na 10 stupňů. Slyšel jsem nějaký pád nějaké věci. Nic Jo, to když nic tak- spadle. Když tak budeme se schovávat vždycky tady a tady do těch skříní. Do jedné z nich to je celkem jedno. Ale hlavně ji musíš vždycky zavřít. Aha, tady je ta místnost. Je to Tady? tady. Tady tak vždycky se můžeš rychle schovat, tak ty věci dáme tady. Plesni to tady, pokud víš jak. Fkem se pokládají věci, které se dávají na zem. Akorát ukaž mi kameru. A hodí na zem. Mám tady ten projektor? Jo, hodil na zem a zapni.
sype. No, uvidíme, kde se bude spawnovat. Ale tady to bude hodně zajímavé. A vždycky, hele, zůstane raději u těch skříní. Vždycky do ní zalezeš a zavřeš. Víš, jak se zavírá, ne? Zkus si to natrénovat. Přijdeš do skříně a zavřeš ji, zabouchneš ji. Víš, že to je druhé. A už se podepisuje, já ho vidím. Napsal něco. Jo, i tady, já jsem tu viděl tu tušku, jak tam na Jo, tom ale líže. ghostwriting. Počkej, já se schovám do skříně a napíšu si ghostwriting. A vždycky musíš vypnout. Proč já svítím? OK, tak počkat. Dáš zase to Journeys Evidence a tam si dáš ghostwriting, zaškrkneš. Proč já svítím? Proč já svítím? Nesvítíš? Zdá se mi to také moc přesvětlené v té skříni, kam se koukám. Jo, protože ty máš ještě jakoby baterku na svém boku. Ale to nedělá nic. OK. Já si tady tak stojím ve skříni a kouřím. Hele, kdyby tady byl duch, tak když tak jako můžeš zalézt do stejné skříně jako já, to je celkem jedno, jo? Ale hlavně musíš prostě zase ho zabouchnout, no. A on ty dveře 100% bude otevírat. Co to Ok. bylo? Já se raději neptám. Docela by mě zajímalo, jaká je aktivita, no. Ale já půjdu dovnitř a ty tu zůstaneš, nebo jak? No, asi jo. Já zajdu pro věci. A nechci. Počkej, já se podívám ještě, jaká je teplota. Freezing, máme minusové teploty, zapiš si freezing. Freezing temperature. A můžeme dát Spirit Box, Orby. Kde to je to freezing něco? To taky v evidenci všecko. Freezing. No. Potřebujeme... Máš zapsané? Jo. OK, tak pojď, jdeme do toho, do auta. Počkej, musím si rozsvítit. Počkej, kde jsi? Nic nevidím. Haló. To dáš. Jsem ven. Utíkej. Dobrý. Jak utíkej? Aktivita úplně nula. Takže v klidu. No a teďka tady se můžeme sledovat tu kameru a dívat se, jestli tam neuvidíš padající tečku. Okay. Kdyby tam byla padající tečka, tak můžeme jít domů. Jako dívej se, ale já dám asi, že Ghost Orb není, no. A Demon to 100% není. Takže motion sensor, parabolic mikrofon, OK. Takže. Je to úplně jednoduché. Já si vezmu... Počkám, může být fingerprints nebo ne? Může. Ale to podle mě nebude. OK, to nedám, to je jedno. Takže, fire, motion sensor. OK, takže já vezmu motion sensor. A potom vezmu asi... Marek? No. Prosím tě, kolik máš místa u sebe? 1 terabajt. Já myslím jako slotu. Máš 3 sloty a kolik máš zapadaných? Teploměr můžeš vyhodit, pokud máš. Aha, tak ty máš to, tak vem si parabolik mikrofon a tady to, co ti hážu na zem. Dobře. Doneseš to tam a já ti řeknu, jak to funguje. Tohle je všechno dobrý. A já vezmu svíčku a půjdeme tam, jo. Dobrý, jdeme. To má. Jdeme. A jak bude hunt, tak... Jo, vlastně ještě počkej, ještě tady je jedna. Kdybychom vlezli dovnitř a byl by hunt,
Tak počkej, já se zajdu podívat, jestli tady je schovka. Mám jít za tebou? Jo. Dobrý. Tak to je úplně v říti, tady ta schovka je taky zadělána. Tak ještě tady. Musíme ji vyrabovat. Jo, tady. Tady se můžeme ještě schovat. Kdyby náhodou začal lovit to. A vždycky otevírá obě dvě dveře, jo? Tak kdybychom byli takové, tak ty zavíráš svoji a já zavírám tady tu, kdyby ji otevřel. On vždycky otevírá obě dvě, mám pocit. OK. OK, tak ty máš ten parabolový mikrofon, tak jde o to, že když ho zapneš, tak se ti utlumí kolem ty zvuky a slyšíš jenom přes ten parabolový mikrofon a to musíš zaznamenat, jestli ten duch mluví a my to máme za to $30, mám pocit. OK. No, můžu to teďka dělat? No, jako jak chceš, ale většinou je to v té místnosti. Jdem do té garáže, ne? A to si tady nechám když tak otevřené. Nechám to tady no, raději jeden. A, počkej. Klaxon. Slyšíš ho? Jo. A když je Han, tak nemluv. Ale já nevím. Já nevím, jestli je Han nebo ne. Asi není. Jo, není. Jdeme se podívat na aktivitu, ne? Jo, radši jo. Kdybychom tam zůstali, tak vlastně nasedem. Je tam Hunt, čum, je Hunt. Ne, není. Ne, vlastně to je to auto. To sorry. Ale aktivita je docela velká, tak bych tam nešel. Radši ne, no. Počkám, až budeme na nule, pak dáme speedrun do té místnosti. Já běžím za tebou, protože já nevím moc, kde je. OK. Jo, jdeme. Rychle. Mazej. Rovně doprava. Zales? No, hoď tady na zem ten motion sensor. A poslouchej tím parabolím mikrofonem. Dobré, máme už jednu evidenci, jakože zase svíčku na 4. Já tady ještě placenu ten... Tak.
potřebujeme zase do auta. Perfekt. On tam snad ani Takže nebyl. Parabolik mikrofon nemáš, protože zbyl ve skříni podle mě. A další věc je ta, že teďka potřebujeme dvě věci. Jeden bude dělat IMF a jeden bude dělat Spirit Box. Tak já budu dělat Spirit Box, no víš co, já to vezmu obojí a... Ne. Prostě měř si parabolik mikrofonem. OK. Protože my potřebujeme ten detect Paramount Sound potřebujeme. A budeš tam chodit, jo, když tak si rožni i tu věc a jakože svítilnu a svíť s ní až do toho, jako budeš ve skři, pak ji zhasní. Jako, no, počkej. Můžu, dobré, máme, jo, on tam blíká ten motion detektor. OK, takže Spirit Box a tohleto. Já se podívám. Give us the sign. Give us the sign. Are you there? Give us the sign. Jo, funguje to. Teda myslím. To zjistíme. Takže jdeme dovnitř a... si speedrun. Ok, počkej. To jsou nějaké výkyvy, to se mi nelíbí. Co to je? Co to kurva je? Tak jdeme tam. Dáme speedruny. Já to auto rozjebu. Počkej, já jsem to přešel. Are you there? Give us the sign. Give us the sign. Don't show me. Give us the sign. Are you there? Are you there? Give us the sign. Give us the sign. Are you there? Give us the sign. Are you there? Give us the sign. Give us the sign. Are you there? Give us the sign. Give us the sign. Give us the sign. Are you there? Give us the sign. Are you there? Give us the sign. Give us the sign. Are you there? Are you there? Are you there? Give us the sign. Hey! To je hajzl. Co je? Možná, že se stydí. Tomášu, já jsem ho slyšel. Jo, tak to máme, to je v klidu. Zaškrtni si shade. Zaškrtni si shadea. Evidentně si zaškrtni shadea. Shade, SHAD. Welcome back. I've prepared some jobs for you. Yes. Nice. Tak se to hraje.
A fotky nemáme, ani kosti jsme nenašli, nevadí. Mně se otevřely mapy. Nové. Wow. OK. Hodně nice. A mám jaký level? 13, OK. To je, ještě nemůžu na další level, nevadí. Ale on ti otevřel dveře nebo ne? Jo. Že nechceš zavřít, že? Já jsem je držel zavřité a potom jsem je snažil jsem se zavřít znova. No však to nefunguje, že když to držíš, tak to ty dveře nepovolí, to oni otevřejí tak, to musíš vždycky kliknout a zabušnout. To já jsem se zkoušel, do toho dodělat a nešlo to. Jo, no to jde, akorát jsi udělal špatně. Jo, to určitě, blbý duch jenom. No je... Ne, ten duch to otevírá a ty to musíš zavřít. Když Je to tak držíš, jinak. tak to nic nedělá. Jinak, blbá skříň. Jo. Hej, ty jsi mi zavřel přímo před ksichtem, já jsem tam malem chcípnul. Já úplně, že počkej a ty tuš. Já jsem tě neslyšel, jak jsi to říkal. Já jsem tam potom byl zabouchlý a už jsem jenom slyšel takový ten jeho hlas, jako že mě zabíjí. Jo, takové to ty ruky. Yes. No. Dáme ještě jednu hru, nebo jak to víš? No, já to vidím tak, že... no nevím vůbec. Jako jak nechceš, tak ne. No tak dobrý, tady toto je konec dnešního videa a já se za vás těším. Ano, ahoj.